Chcete vypadat a cítit se mladší? Pokud ano, pak Hydroface je protistárnoucí produkt, o kterém momentálně mluví všechny celebrity v Hollywoodu. Prohlédněte si hvězdy na našich webových stránkách, které o něm básní. Mění životy tisícům žen a může pomoci i vám. Je to cenově dostupný a snadno použitelný. Hydroface Anti-Aging systém číslo 2 dosáhne vašeho cíle být bez vrásek mnohem rychleji než jiný výrobek bez zákroku nebo škodlivých chemických látek. Krok číslo 1. Hydroface AMPM Anti-Wrinkle Complex stimuluje obnovu kožních buněk, podporuje pružnost, hydratuje kůži a dodává tón zdravé pleti. Krok číslo 2. Hydroface Advanced Under Eye Formula odstraňuje tmavé kruhy pod očima, eliminuje otoky pod očima a odstraňuje vrásky kolem očí. Zde uvádíme, co říkají lidé o Hydroface. Vybrala jsem si Hydroface systém 2 jednoduše, protože mi to doporučila moje dobrá přítelkyně. Poté, co mi o něm básnila, jsem si samozřejmě udělala svůj průzkum. Opravdu jsem to chtěla vyzkoušet. Samozřejmě, pokud vám to doporučí plastický chirurg, moje přítelkyně, tak je to jasné. Dokonce mi tento výrobek na vrásky, které se mi objevily na tváři, přišel cenově dostupnější. Bylo to rozhodně levnější a méně bolestivější. Hydroface mě udělal o 10 let mladší. Můj manžel je ohromen a říká, že miluje randění s mladší ženou. Vždycky to byl podporující a skvělý chlapík. Najednou mi nemůže přestat říkat, jak nádherně dnes vypadá. Určitě bych Hydroface doporučila svým kamarádkám. Ve skutečnosti jsem to už udělala. Moje sestry ho už používají a moji kolegové z práce také. Prostě ho milují. Pracovala jsem v obchoďáku a prodávala pléťové přípravky, ale nefungovaly tak dobře, tak jako Hydroface. Opravdu, tohle je zázračný krém. 86% žen tvrdí, že vypadají mladší po použití Hydroface a 82% uvedlo, že jejich linky a vrásky zmizely. Tento průkopnický výrobek krásy je revoluční a nahrazuje drahé a bolestivé operace. Jsme si naprosto jistí, že uvidíte výsledky. Je to jedna z věcí, kterou prostě musíte vyzkoušet, abyste zjistili, jak je to snadné mít krásnou pleť. Neváhejte s nákupem, dodání zboží je limitované. Objednejte si Hydroface ještě dnes na www.hydroface.com.